souladu s požadavky pracovních kolektivů a většiny Pražanů rozhodně prohlašujeme, že nepřipustíme jakýkoliv pokus o destabilizaci a útok proti socialismu, proti přestavbě. Uděláme nezbytná opatření pro zajištění normálního života města také v srpnových dnech, které chtějí opoziční skupiny zneužít pro antisocialistické provokace. Kdo souhlasí s odesláním tohoto dopisu ústřední Budukáše? Kdo je pro? Děkuji. Někdo proti? Zdržel se hlasování? Není tomu tak. Dopis? Ano? Jeden se zdržel hlasování? Proti? Jeden je proti. Soruška Soruzi, dopis byl přijat, odešleme ho ústřední bodu strany. Myslím, že vyjadřuje mínění drtivé většiny účastníků shromáždění i drtivé většiny poctivých lidí v tomto krásném hlavním městě Praze. To dáme ten v té brýli, teď jsem si zapalil cigaretu, S tou cigaretou, chce se mu posadit na krk. Vás, co to je za člověka? Zajímalo tě, co to bylo.